Takhle stálý jsem Nevyčnívej. Je teď, abyste každý Pokrstit. vykoupali svou ctěnou Terko, medaili. aby ti to nevzal nikdo, tobě jsem tohle červené tady. Nechtěl si jako jiný. Gajduška jsme zprostili teda povinnosti, poté pojede On si ji může vozidle vykoupat, motor. nemusí to vypít, ale musí si vykoupat. To mě něco připomíná. To mě něco připomíná. Ale to nevím. Akorát to jsem měla na tom sobě. Pánové, vzhledem k tomu, že pro některé z vás je to jediná povinnost medaile, nosit celou dobu medaili náhodou? no ta je povinnost, to mají v certifikátu. No. Celou dobu, co jsou sraženiny, ale dokonce je povinnost nosit medaili na vlastním pohřbu, pánové. To je na polštáři za rakví, ale. No jo, ale já spím na hati, kam si to připuju. Děkuji. To si v tom případě nechaj připnout. A vzhledem k tomu, že pro některé je to jediná medaile, kterou kdy v životě dostali, tak si myslím, že je důvod k přípitku. Já jsem rád, že jsme se setkali. Já taky.